V bývalé prodejně Anděl na sídlišti Rimavské soboty 932 byl realizován další projekt grantového programu TPCA pro Kolínsko 2017 s názvem Hrajeme si bezpečně ve vnitřním hřišti Rimava. Rimava je název dětské herny, jehož řízení má na starosti Dům dětí a mládeže Kolín. Jedná se o první projekt tohoto typu v Kolíně. Na slavnostním otevření ve středu 11. října byli přítomni zástupci města Kolína, pracovníci Domu dětí a mládeže Kolín a také sponzoři, kteří poskytli finanční prostředky potřebné na realizaci dětského centra. Tak je to především taková velká herna s hracími prvky, známými jako chachaboxy, já tomu říkám pracovně klec, kde teda děti ne, že bychom je zavřeli do klece, protože ta je samozřejmě stále otevřená, ale mají tam takové různé překážky, tubusy, skluzavky, ty barevné míčky, do kterých padají, a to se dětem, jak víme, všichni velice líbí. Při otevření nemohly chybět ani děti, pro které je toto centrum určené. Třída dětí nižší věkové kategorie symbolicky odhalila hrací prvek a měla možnost si jako první nové atrakce vyzkoušet. Na rozdíl od otevřeného klubu C-čko je toto zařízení určené pro mladší školáky a předškoláky. Tak s panem ředitelem Otroubkem jsme navštívili i jiné herny, abychom, jak se říká, vyjeli na zkušenou, inspirovali se, získali poznatky o opotřebovanosti, o sestavách, o tom, jak to vlastně funguje, a na základě toho jsme poptávali v České republice vlastní českou výrobu, protože jsme nechtěli levnější import ze zemí, kde ty chachaboxy nevydrží tak dlouhou životnost. Přítomna byla i městská policie Kolín, která pro děti připravila ukázku bezpečnostního školení, které pravidelně provozují na kolínských školách. Ondřej Hruška, Televize Kolín.